No. Takže, vážení hosté, vítám vás jménem Guda Vodce. My tady pořádáme přednášku o myšlenkovém relativismu. Pro někoho strašně abstraktní téma, neví vůbec, o co jde, o co se jedná. Já myslím, že to je docela důležité téma, proto jsme sem doktora Cadela pozvali, abychom vlastně poznali tu základní myšlenku, co je v životě důležité, jak máme konat a jak nekonat, a že nikoli my, každý sám za sebe máme svoji pravdu, ale je tomu právě naopak. Předávám slovo. Tak vás srdečně zdravím, děkuji za pozvání. A dneska bychom měli hovořit o relativismu, tak řekněme, to téma bylo vybráno. A vám tady můžu ukázat, já jsem si udělal osnovu, podle které bych chtěl postupovat. A jenom ta osnova mě teda vydala na 2 stránky, jo. Takže kdybychom to chtěli nějak detailnějším způsobem rozebírat, my jsme tady byli určitě do půlnoci, což teda asi nechceme. Takže já se to budu snažit nějakým způsobem syntetizovat a zkracovat a uvidíme, co z toho vyjde. Asi bych začal takovou osobní zkušeností. Osobní zkušeností pedagoga, protože už více jak 20 let učím a setkávám se s mladými lidmi, vlastně už po více jak těch 20 let. A ta moje zkušenost je taková, že v rámci třeba té výuky filozofie samozřejmě toho tématu relativismu se dotýkáme, nějakým způsobem to rozebíráme, snažím se těm studentům ukázat, jaké jsou důvody toho relativismu, a hlavně potom ta myšlenková konfrontace s relativismem je velice důležitá, čili snažím se jim skutečně vysvětlit nějak trpělivě a pomaličku, nikam nespěcháme, že ten relativismus je skutečně myšlenkově nezodpovědné stanovisko. A ti lidé potom přijdou třeba ke zkoušce a vy se jich zeptáte, jak to teda vidí, a zjistíte, že jsou tím relativismem prosáklí až do morku kostí, že absolutně tu argumentaci už nejsou schopni vstřebat, prostě ji nechápou. Čili víceméně ten můj dojem je takový, že síla argumentace dneska postrádá na významu u té prostě generace, kterým dneska je, já nevím, mezi 20, 25, možná 30 lety, že už prostě na to neslyší. Takže ta situace je trošku zoufalá. Nevím, do jaké míry ta skupina lidí, se kterou se setkávám, je reprezentativní, ale myslím si, že ten relativismus je natolik rozšířen v té společnosti, že opravdu reprezentativní to je. Dobře, takže pojďme k tomu tématu. Vy víte, že ten relativismus, asi byste chtěli slyšet něco o tom současném relativismu, ale pojďme začít hodně daleko. Ten relativismus byl explicitním způsobem formulován ne v moderní době, ale mnoho století před námi, a to v antice. A bylo to vlastně takzvané sofistické hnutí v tom 5. století před Kristem, kde ta relativistická krize lidského myšlení plně vyplavala na povrch. A tady je možné, teda budu občas používat tu tabuli, protože je to řekněme názornější, napíšu to ve zkratce. Existuje jakási zajímavá zajímavá paralela mezi současností a situací v antice, u které bych se chtěl krátce zastavit. Čili takzvaná sofistika, sofistické hnutí toho 5. století před Kristem. Pak historikové filozofie vám řeknou, že v této době, v té antice, probíhala závažná krize na různých úrovních. Jo? Ta první krize byla takzvaná krize kosmologických zkoumání. To znamená, že se vynořila jakási pluralita koncepcí